Kdo by si nepamatoval něžnou růženku z pohádky Jak se budí princezny? Jako 17letá si ji zahrála dnes 55letá, dokonce trojnásobná babička Markéta Míková. Přestože se před kameru už nevrátila, její život je stále plný umění i dětí, pro které hraje loutkové divadlo, skládá písničky a píše knížky. Pozor, jasností. Jakube, co tady děláš? Trny. Vylezte! Role růženky mě určitě provází celý život. Někdy je to takový skoro až nepříjemný. Například, když třeba na veřejných toaletách se mě někdo zeptá, jestli jsem hrála ve filmu, tak je mi to takový zvláštní. Za prvé, že mě poznal a vůbec, ale někdy se mi to hodí. Ta loutna, to byl vlastně nějaký starý nástroj a já jsem byla ubezpečená, že nebude vidět, jak tam mačkám ty prsty. A já samozřejmě na loutnu hrát neumím, ale tím, jak mi řekli, že to nebude vidět, tak jsem ani moc nehejbala prstama, tak jsem tam dala nějaký jeden akord a později mě to vždycky teda úplně naštve, když vidím, že skutečně tam je vidět, že nehraju na loutnu. U té pohádky jsem většinou vydržel jako celou pohádku, že prostě u jiných jsem měl třeba tendenci odbíhat, nebo prostě některý mě tolik neupoutávali, tahle vždycky, teda určitě jo. I pro mě je těžký vyjmenovat všechno, co dělám. Určitě jsem vystudovala režii dramaturgii, takže se věnuju režii různých loutkových představení. Pak píšu knížky pro děti, hraju muziku a to, co mě živí, je vlastně úprava dabingu. Všechny ty profese dělá, protože ji nějakým způsobem naplňují a dělá je často právě taky pro ty profese samotný, že jo, nejenom pro obživu, což je prostě fantastický. Ryba mlčí, člověk myslí, tohleto nikdo je neodnaučí. Je zdrojem neuvěřitelný imaginace, fantazie a takový přitom laskavosti a péče o všechny kolem a vytváří automaticky takový jakoby příjemný ostrovy, komunity lidí, kteří se navzájem podporujou a mají se rádi a přitom se smějou jak blázni. Mám 4 děti a 3 vnoučata, 4. je na cestě. Moje děti nějakým způsobem participují na tom, co dělám. Maminka zpívala u kína, je zpěvačka, do dneška je báječná, dneska tam s námi vystupovala, hraje s námi taky i v loutkách v nemocnici. Jmenuji se Žibluník, jsem ropušák, jsem krásně tlustoučký, to je. Mám tlustoučké bříšánko a zadeček. Loutky v nemocnici jsou vlastně moje taková teď nejvíc asi srdeční záležitost. Jezdíme za dětma pravidelně do různých nemocnic po Praze i do krajských měst a hrajeme jim loutkové divadlo. To dítě si tak trošku s náma začne hrát, začne si s náma povídat. A kolikrát řekne něco, prostě, co je pro něj hrozně důležitý. Třeba jenom o tom, co ho bolí, nebo na co se těší. A tím, jak začne povídat, tak zpětně to pak ovlivňuje i ten proces toho uzdravení. O tom jsme přesvědčeni a proto to vlastně děláme.